Dobrý den, představuji vám nový fotoaparát od společnosti Sony, model DSC VX60, je to vlastně nástupce modelu VX50. Fotoaparát má snímač Exmor R s rozlišením 16,2 megapixelů, 8-násobným optickým zoomem, optika je Carl Zeiss, jedná se teda o velice kvalitní optiku. Fotoaparát umí natáčet video ve Full HD rozlišení. Provedení vlastně fotoaparátu je z části kovové. Displej je rozměrný 2,7 palce. Fotoaparát se jednoduše ovládá. Máme zde hlavní ovládací volič, kde volíme, jestli fotografujeme. Snímáme panorama. Panorama lze snímat plynule, takzvané sweet panorama, že vlastně fotoaparát nastavíte a zmáčknete spoušť a vlastně rovnou vyfotíte panoramatický snímek. Takže velice jednoduché. Dále je zde režim video. Video spouštíme samostatným tlačítkem, tady v zadní části přístroje s nápisem Movie. Dále je zde křížový volič s otočným ovladačem, kde se vlastně nastavujeme režimy displeje, jestli chceme mít na displeji informace nebo ne, sériové snímání, samospoušť a potom zde máme tlačítko menu, kde nastavujeme další operace, jak vybíráme třeba ze scénických režimů, kterých je zde velký výběr. Graficky se nám vlastně vždycky zobrazí i vlastně takový jakoby námětový snímek, aby jsme věděli, k čemu daná scéna je dobrá nebo při jaké situaci použít. Ale můžeme nechat taky všechno na takzvané plné automatice. Jedná se o takzvanou inteligentní automatiku, kde nám vlastně zajistí optimální nastavení přístroje na danou scénu. Dále je zde možnost nastavit takzvaný inteligentní auto plus, kde vlastně pořídí ostrý snímek i s redukcí rozmazání a šumu, to znamená za horších světelných podmínek prostě optimalizuje snímek, aby byl co nejdokonalejší. Fotoaparát dále umí detekovat obličeje a dokáže například automaticky fotit, až se třeba snímaný objekt usměje. Takže vlastně namíříte třeba na skupinku lidí, až se usmějou, tak fotoaparát vyfotografuje.